Tak dobrý den, jsem Radka Kolumbusová a ráda bych vám odprezentovala svoji semestrální práci z předmětu MGA. Tak, tady máme první retuš, to vlastně focenou u NTK a můj dopravní prostředek je zpřátelené UFO. Jak můžete vidět i na druhé retuši, která je pro změnu focená jakoby čelem od kampusu. Pak jsou tu vektorizace. Tady je vektorizace překryvem. Další vektorizace, tentokrát obtahem. A jak můžete vidět, všechno to tady tak různě lítá. Tohle je automatická vektorizace. No a to je z vektorizací všechno. To už jsou rendry. Tohle je detail mého dopravního prostředku. Další render, tentokrát s jiným materiálem. Modely jsou vlastně osvětlené HDRI mapou. Další render, tentokrát s prvním materiálem. A potom už je na řadě výsledná retuš, kde jsem použila stejné techniky jako u první retuše. No, a jak vidíte, tak tohle video je taky tvořené v Blenderu. Tady je právě model mého dopravního prostředku, jak si tam lítá hezky. No a už budu muset jít, protože slyším, jak mě volají. Tak vám děkuji za pozornost.